Dobrý den, mám tu pro vás další výklad karet a tentokrát je to teda výklad, který se týká dotazu, který jsem dostala do e-mailu. Tady tenhle dotaz se zase týká vztahů. Vy se fakt z veliké části ptáte na vztahy. A já ještě teda, než se pustím do toho výkladu, než se na to podívám, tak já vám moc poděkuju právě za tady tyhle vaše podněty, moc si toho vážím. A moc vám poděkuju teda za vaše e-maily, moc vám poděkuju za vaše komentáře, já si toho opravdu hodně moc vážím a já jsem ani nečekala takovéhle nádherné reakce, jste fakt úžasní. Poděkuju vám i za lajky, které dáváte mým videím a poděkuju vám za to, že si dáváte odběr mého kanálu. Já vím, že to tady opakuju pořád, ale já mám prostě pocit, že tady tohle poděkování by tu mělo zaznít. I třeba s ohledem na to, že nemám tolik času odepisovat na ty komentáře, nemám tolik času odepisovat na vaše e-maily. A já si, jako to, ono to neznamená, že vás ignoruju, samozřejmě to vůbec ne. A já jenom prostě mě to netaří skloubit teda s tím rodinným životem a s tím vším teda s prací a tak dále. Takže ale všechno to čtu. Všechno čtu, všechno teda beru na vědomí. Vím samozřejmě, že tady je x mailů, na které bych měla odpovědět. Já se k tomu dostanu, ke všemu slibuju. Dostanu se samozřejmě i k těm výkladům, teda, o které mě prosíte, jen mějte trošku strpení. Já se můžu k tomu vašemu konkrétnímu dotazu dostat třeba i s několika týdenním zpožděním, ale určitě se k němu dostanu. Já si tady vedu ten seznam a jedu opravdu položku po položce. A teď jsem třeba u výkladu, který se týká dotazu, který mi teda v e-mailu přistál na začátku března, tak to je jenom pro ty z vás, kteří jste mi teď třeba napsali nebo chystáte se dnes napsat nějaký e-mail nebo nějaký dotaz, nějaký námět na ten výklad, abyste měli teda, abyste si dokázali udělat obrázek, za jak dlouho se můžu dostat na vás, za jak dlouho může teda přijít řada na vás, ale určitě se k tomu dostanu, slibuju. Tak a teď pojďme teda na tu konkrétní otázku. Já jsem si tady zase vyložila teda karty z tarotu Mucha a k něm jednu kartu z karet skryté moudrosti. Já si teďka tak trošičku hraju s těmi kartami skryté moudrosti a asi to budu kombinovat, asi se zase potom zpátky vrátím a budu je tak nějak střídat s těmi kartami z kouzelné mapy. Oni jsou konec konců oboje dvoje tady ty karty od stejné autorky, od Colette Bannon Reid a mně se teda líbí oboje dvoje ty karty jako stejně, takže já je tady asi budu nějak kombinovat a nechám to vždycky na moji intuici, který ten balíček karet si vytáhnu k tomu výkladu pro takové to doplnění, pro to završení a pro tu závěrečnou tečku. Tak a teď jsem se tady zase rozkecala víc, než jsem chtěla. Já si vždycky říkám, že to video, že se budu snažit, aby bylo tak maximálně 15-minutové a pak se mi to třeba kolikrát natáhne až na hodinu. Díky tomu, že se tady vždycky do něčeho zamotám. Tak pojďme na ten dotaz. A já už jsem říkala, že teda mi to psala žena. Ten dotaz je poměrně dlouhý a já jsem se teda rozhodla přečíst tady většinu z toho e-mailu. Doufám, že se na mě ta tazatelka nebude zlobit. A jenom prostě proto, aby jsme si udělali ten obrázek, čeho se ten výklad teda bude týkat. A ten dotaz, tam tedy ta tazatelka psala, že se nemůže rozhodnout mezi dvěma muži. A teď tu situaci popisovala takhle, že je tu muž, který má evidentně teda zájem a vyhledává její osobu, vyhledává její teda přítomnost, upozorňuje na sebe, velmi ji přitahuje, je silný, ale zdráhavý. A skončilo to pouze u pohledu a ani spolu nějak nekomunikujeme. Vím, že je zraněný z minulého vztahu a já jsem zase energeticky vázaná na jiného muže. Snažím se to ale přesekat. Je nějaká šance dostat se k sobě blíže? A teď ještě na konci toho e-mailu píše ta tazatelka. Bojím se, že pokud budu soustředit pozornost na jednoho, ztratím tím toho druhého, ale jak poznat, který z nich? Tak pojďme se teda podívat na to, který z nich je ten pravý pro tu ženu, který z nich je ten pravý pro tady tuhle tazatelku. A já jsem si teda zase s dovolením svého syna vypůjčila pastelku, protože tu zase teda máme dva muže, úplně stejně jako v tom včerejším výkladu. A tak jsem ten výklad prostě rozdělila tou pastelkou a na té vrchní straně jsou teda karty, které symbolizují jednoho z těch mužů. A teď já vám nebudu říkat, který je který, já to nechám na vás.
Já to nechám na vás, ať se na to prostě nacítíte a ať se rozhodnete. To rozhodnutí bude samozřejmě vždycky na vás, jo. My si utváříme ten náš život, ta naše rozhodnutí, teda utváří to naše směřování, tu naši cestu si teda jako musíme vyšlapat my sami. Já vám nebudu říkat, který z nich je který, jo, který je ten, na kterého jste energeticky vázaná a který je ten, který je třeba zdráhavý a ještě se teda neodvážil vás oslovit, ale já si myslím, že vy to tak nějak jako intuitivně vycítíte. A já vám taky ani neřeknu, pro kterého se máte rozhodnout. Jenom vám řeknu, co by vás s těmi muži mohlo čekat. A to rozhodnutí potom už bude záležet na vás. Dobře, a na té spodní řadě je teda ten druhý muž a to, co by vám teda ten vztah s ním mohl přinést. A potom tady máme tu kartu oči pro krásu. A já si myslím, že ona by nám mohla dávat takové poselství, že je tady potřeba změnit nějaký váš pohled na svět, možná pohled na vztahy a pohled na to, co vy od nich očekáváte. Ale uvidíme, co nám řekne a potom ta kniha k téhle kartě. Já se k tomu dostanu teda nakonec. Pak si to přečteme všechno, co tam je napsané. A když se jenom tak zběžně dívám na ty karty, a na ty situace, které vám přináší ti muži. Tak já si myslím, že vy jste tady postavená před nějakou jako neúplně závidění hodnou volbu. A tak trošku se mi to tady jeví, že před vámi je tady volba mezi osudovým a nebo dejme tomu karmickým partnerem a mezi tím partnerem duchovním. A bude fakt jako záležet jenom na vás, co si vyberete. Bude záležet jenom na vás, pro co se rozhodnete potom, jako co je pro vás opravdu důležité. A možná bych vám doporučovala, já jsem tady přednedávnem četla teda z knihy od paní Zdeňky Blechové. A četla jsem tady z její knihy Osudový a nebo duchovní partner. Zkuste si to znovu pustit. A zkuste si znovu pustit, co jsem vám tady četla o těch partnerech a o těch partnerstvích, které tady s nimi máme. A třeba vám to taky pomůže se rozhodnout. Tady opravdu podle mě stojíte před volbou mezi karmickým partnerem a mezi osudovým partnerem, a mezi duchovním partnerem. Mezi tím karmickým, který nás přitahuje nějakým způsobem, má pro nás veliký magnetismus, ale díky tomu vztahu s ním my projdeme určitými zkouškami, které pro nás teda nebudou úplně jednoduché, ale my díky tady těm zkouškám můžeme prostě duchovně vyrůst. A potom teda můžeme potkat toho duchovního partnera, až se nám podaří zpracovat v sobě všechno to, co jsme se měli naučit s tím osudovým partnerem, tak my můžeme potkat toho duchovního partnera a s ním už to potom ten vztah může být o něčem jiném. No a když se teda mám podívat na ty karty detailněji, tak já tady mám rytíře mečů v té horní řadě a v té spodní mám tady rytíře pentaklů. To jsou úplně dvě protichůdné energie. A rytíř mečů, to je takový bojovník za ideály. A to je jako nejrychlejší z těch rytířů. To je to prostě rytíř mečů, on pro mě symbolizuje rychlost. A oproti tomu teda rytíř pentaklů je zase nejpomalejší. On nás možná někdy teda může přivádět až do stavu šílenství, kdy teda on není schopný se k něčemu rozhoupat a není schopný se k něčemu rozhodnout. A když bych teda, já nejdřív budu mluvit o tom rytíři mečů, jo. Rytíř mečů to je teda bojovník za ideály, on je to člověk, který vládne slovem. Meče jsou teda o inteligenci, meče jsou o slovech, takže on to bude asi chytrý člověk, chytrý muž, chytrý inteligentní muž, a který se umí dobře vyjadřovat, ale on může být někdy tak trošku jako hádavý. Jo. Tady tohle to je prostě taková hádavá osůbka, která si možná máte někdy pocit, že si jako tak libuje v nějakých konfliktech. A ona někdy jako jízda tady s tímhle, teda jízda, ona někdy, on někdy život tady s tímhle rytířem mečů, on se nám může zdát jako jízda v protisměru. Někdy ta jeho partnerka má pocit, on jak je jako takový fakt rychlý a hodně zrychlený. A sice teda tady v tom mucha tarotu to není tak vidět, ale na tom klasickém Rider-Waite tarotu je to prostě rytíř, který tryskem tam jako někam vbíhá do nějaké bitvy.
Tady to není tak úplně zjevné, tady na téhle kartě, ale tohle opravdu je neskutečně rychlý člověk, který teda jedná někdy rychle a zbrkle. A on někdy mnohem dřív jedná, než teda přemýšlí, takže potom můžou vznikat různé, ať už teda trapné situace, anebo jako situace, kdy on tím, jak nejdřív mluví, anebo koná, a potom teprve přemýšlí. A jak někdy teda udělá něco, aniž by přemýšlel nad tím, jaké to způsobí, teda, jaké to bude mít důsledky, a že by třeba tím mohl někomu ublížit tím, co řekne nebo udělá. Tak on někdy ta partnerka tím právě, jak je rychlý, tak ona někdy může mít pocit, že za ním vlaje a že mu jako nestačí. Ono je hodně těžké mu stačit tady tomu člověku, protože on je fakt jako rychlík. On není rychlík, on je prostě pendolino. On má jako strší neskutečnou energii, má veliký tah na branku, ale ono někdy u něj je to tak, že on je prostě lovec. A on zaměří tu svoji kořist, teď se tím úprkem vydá, aby teda ji ulovil, ale potom velmi snadno se může stát, že oni, když ji teda uloví, že oni ztratí zájem. A někdy u těchto rytířů to chodí tak, že oni jedou na ty zářezy na pažbě. A někdy se fakt jako hodně bezhlavě vrhají do nějakých románků, do nějakých vztahů, které nemají dlouhodobé trvání, protože oni prostě snadno ztrácí pozornost tady tihle muži. Oni to jsou teda rytíři, to není ještě úplně král, to není ještě úplně dospělá energie. On může být dospělý teda věkem, ale emocionálně on ještě potřebuje získat nějaké ty ostruhy, aby dospěl, aby se opravdu z něj stal emocionálně dospělý člověk. A oni tak trošku jako mají tu tendenci prostě porušovat nějaká pravidla. Proto jsem teda hovořila o té jízdě v protisměru. Jo, oni prostě mají takovou touhu po svobodě, že oni se jako nenechají tak snadno, já nechci říct jako zotročit, ale třeba nenechají tak snadno strčit do chomoutu. Oni fakt jako ještě si potřebují trošku zaflirtovat, ještě si potřebují tam jako dokázat, že jsou teda ty chlapi, že jsou ty žádoucí chlapi. A oni nejsou teda muži, kteří by se nějak jako hrnuli do nějakých závazných svazků, třeba do svatby. Tady tohle se od nich prostě nedá čekat. A oni fakt jako někdy můžou se vydat tam dobít nějaký ten hrad, třeba useknout tomu drakovi všech těch 7 hlav, ale potom teda, když jako odměnu dostanou tu princeznu, tak oni teda můžou nejdřív být rádi a můžou být jako šťastní, že teda získali takovouhle krásnou odměnu, ale potom jako o tu princeznu můžou velmi snadno teda ztratit zájem, protože tam někde za obzorem se objeví teda další princezna a další drak, kterému je potřeba usekat hlavy, tak oni se tam jako vydají do toho dalšího boje. A možná bez hlavy, a možná bez myšlenkovitě, a možná bez toho, aniž by teda uvažovali, jestli té první princezně, jestli teda neublíží tím, že teda pojedou někam dál. Tady takhle dokážou ti rytíři mečů prostě opravdu někdy jednat. Ale vy tady s tímhle mužem, vy tu máte hned vedle něj teda eso poháru. A já vždycky říkám, že eso poháru to je takový svatý grál, to je prostě gejzír nádherných citů. Takže mezi vámi tam prostě tady tohle to láskyplné pouto určitě je. Určitě tam prostě mezi vámi je nějaká láska. Já si myslím, že ten muž taky k vám jako cítí nějaké tady tyhle city. Ona, když se ptáme na lásku, tak tady to eso poháru je jedna z nejšťastnějších karet tarotu. A ona nám prostě dává fakt něco krásného, něco takové jako naplněné city. A možná třeba i veliké štěstí, jo, jenomže já tady vedle toho mám tu 5 mečů, já se k ní za chviličku dostanu. Takže určitě ty city tady jsou a možná právě proto je pro vás nesnadné teda vybrat si mezi těmi dvěma muži. A přestože tady tenhle rytíř je teda takový, jaký je, tak přesto teda mezi vámi je prostě nějaké citové pouto, které, promiňte, které určitě je vzájemné, určitě. A vám to třeba v některých chvílích, kdy ten rytíř se teda rozhodne jako prodlít u vás, jako u té princezny, než teda odjede zase někam pryč. A teď nemusí to být úplně nutně jako za jinou ženou. Může to být někde prostě na fotbal nebo za nějakými jeho koníčky nebo zájmy. A tak vy jako můžete si někdy připadat, že tady tenhle vztah s ním, že je takovým jako vysněným vztahem. Úplně klidně tady s tím esem poháru jako můžete mít tady tyhle pocity té, dejme tomu, šťastné lásky a naplněnosti.
Ale ona nám tady do toho tak trošku jako vstupuje, ta pětka mečů. A pětka mečů, ta jako znamená nějaké, dejme tomu, bolestné porážky a potupy, takže ta možná on jako opravdu vůči vám se chová tou metodou jako cukr a bič, že na jednu stranu jsou tam teda ty city a ta nádherná, ta naplněnost těch citů a na druhou stranu tam teda přichází ty bolesti a ty ztráty a ty to tnutí toho meče, zase teda ta pětka mečů je mečová karta a oni ty meče můžou umí někdy jako dost bolestivě tít teda do živé. A tohle je jedna z nejsmutnějších karet tarotu, jo, ta pětka mečů. My možná můžeme tady spolu s tou kartou cítit nějakou ponižující porážku. A já teda teď nechci úplně nutně říct, že vás ten rytíř mečů jako ponižuje, ale možná něco z toho, co on udělá, aniž by si třeba uvědomoval, že vás to zraňuje, a tak vy díky tomu se fakt jako můžete cítit prostě zraněná a ponížená. A on si to podle mě ani neuvědomuje, jo, že vás takhle zraňuje, že vám takhle ubližuje. A možná třeba si někdy můžete cítit bezmocná vůči tomu jeho chování, že prostě fakt máte, a on si takhle jako fakt umí chovat, jo. Že když si teda něco usmyslí, že něco udělá, tak jeho od toho prostě nedokáže odradit ani pár volů, který by ho táhl opačným směrem. A on když se rozhodne, že se vydá tam někdo do nějaké té jiné bity, tak prostě jede. A teďka vy se můžete fakt cítit bezmocná, protože i kdybyste se postavila na hlavu a i kdybyste, já nevím, u toho zpívala Marseillaise a žonglovala a míčky hoří, nebo hořící obruče těma nohama, a tak vy prostě neuděláte nic a to jeho rozhodnutí, nemáte žádné páky, a to jeho rozhodnutí nějak jako změnit nebo zvrátit. A ona tady, tahle karta, ona taky jako přináší, pokud jde o vztahy, tak ona přináší prostě takovou tu opuštěnost. A pocity prostě opuštěnosti a není se čemu divit, protože ten rytíř mečů, on jako fakt jako velmi často vás tam nechává jako samotnou, protože odjíždí za nějakým svým novým dobrodružstvím. A možná taky někdy jako přináší takové nějaké pocity hořkosti, ale to zase jako já si myslím, že to koresponduje úplně s tou symbolikou toho karmického nebo osudového partnera, jo. Prostě vy tady s tímhle mužem prožíváte nějaké zkoušky, ze kterých vy si máte teda vzít poučení, nějaké ponaučení, které vás posune dál a které třeba vám nějakým způsobem dá možnost přeskládat si žebříček hodnot a zjistit, co je pro vás v životě opravdu důležité. No a teď ještě do toho tady, a jestli teda jsem si doteď myslela, že to je karmický vztah, tak tady ta karta kolo osudu, ta nám, jak kdyby nám to chtěla prostě potvrdit. Jo, tohle opravdu je osudový nebo karmický vztah a opravdu jako díky němu vás čeká nějaká lekce. A možná je to lekce, která fakt jako vychází z minulého života. Vy jste se prostě museli potkat, k tomu nešlo zabránit, vy dva jste se museli potkat, abyste se, a možná navzájem, jeden druhého něco naučili, abyste si teda něco předali, abyste si něco vzali z toho vašeho vztahu. A jestli se dokážete poučit, tak ono potom může dojít k tomu, dejme tomu, splacení toho karmického dluhu mezi vámi. A ona tady, tahle karta prostě přináší problematické vztahy, ale vztahy, které díky těm problémům, které teda přináší, tak my na nich jako paradoxně můžeme vyrůst. Já to jako vždycky říkám, už to tady říkám po několikáté, že my nejlépe rosteme právě díky těm problémům. A ona někdy přináší teda tahle karta do života situace, které my nemůžeme ovlivnit. Situace, které prostě jako jsou dané nějakým teda zásahem z hora, nějakým zásahem toho osudu a my máme prostě pocit, že ty situace nejsou ovlivnitelné, že je nemůžeme ovlivnit, že nemáme teda ten svůj život ve svých rukou a teď teda jestli se bojíme a oni ty situace jako přijdou, tomu nejde se vyhnout, jo. A jestli to teda přijde, jestli se to kolo osudu nějakým způsobem teda pootočí a jestli se ten chod jeho změní, a tak jediné, co my můžeme udělat, jestli se bojíme, tak jako zavřít oči a pořádně se držet. Dobře, tak to by byl teda vztah tady s tím karmickým partnerem, s tím osudovým partnerem, s tím rytířem mečů.
A teď teda jako úplně protichůdná energie, tady máme teda na té dolní řadě a máme tady toho rytíře pentaklů. A to, jak jsem říkala, tak to je úplně jiná energie. A tady tohle je člověk, se kterým vás možná nečekají nějaké tady tyhle vášně, nějaké ty výbuchy těch emocí, výbuchy těch citů, ale je to člověk, který vám do života může přinést solidnost. Může vám tam přinést jako hmotné zabezpečení. A jak kdyby vám tady tahle karta symbolizovala, že vám může nastat. Jestli teda si zvolíte tady toho člověka, který by a podle mě mohl úplně klidně být tím duchovním partnerem, tím, kterého máte za odměnu a za to, že se teda dokážete poučit z těch lekcí s tím karmickým partnerem, a tak vám úplně klidně tady s tímhle rytířem pentaklů může přijít nějaký čas sklizně. Vy budete prostě sklízet nějakou fakt hodně pěknou úrodu. Ale tady s touhle kartou, s tím rytířem pentaklů, jako nečekejte nějaké rychlé výsledky. A tam je to hodně o trpělivosti, protože tenhle rytíř, on se jako pohybuje pomalu. On není ten rychlík, on není to pendolino, jak jsem říkala tady o rytíři mečů. A vy jste ho možná třeba ještě nikdy na tom koni jako neviděla běžet rychle. Vy jste ho možná na tom koni ještě neviděla ani klusat, on si na tom svém huclovi spíš jenom tak krouží kolem, možná se tak trošku jako plouží. A jestli teda jede za vámi, tak on jede hodně pomalu a ještě třikrát nebo 10krát se na té cestě jako zastaví a rozmyslí si to, jestli opravdu to má udělat. A potom tam někde může nějakou dlouhou dobu stát před těmi vašimi dveřmi a rozmýšlet se, jestli teda má nebo nemá zazvonit. A pak se třeba ještě vrátí zpátky, ale jako když už se jednou pro něco rozhodne, když už se jednou rozhodne, že ta partnerka, kterou si vybral, je opravdu ta pravá, tak on už se zakousne a nepustí. On je potom jako ten buldog, že fakt jako se zakousne a nepustí a udělá všechno pro to, aby ta její partnerka byla spokojená, aby ta jeho rodina byla hmotně zabezpečená. A vy můžete tady s tímhle můžeme mít spolehnutí na to, že mu můžete důvěřovat, že vás nenechá nikdy ve štychu. Ona vás s ním fakt jako nečeká asi nějaká extra vášeň, jo? Nějaké vášnivé noci a asi vám nebude psát nějaké romantické SMSky a nebude vám zpívat serenády pod oknem. Ale on je prostě solidní. On je tady tenhle člověk, vám přináší fakt jako tu stabilitu a takový ten spolech na to, že když teda půjde do tuhého, takže se budete mít o koho opřít. Jenom jemu fakt bude hodně dlouho trvat, než se k něčemu rozhoupe. A i když spolu budete žít, tak se prostě budete muset obrnit trpělivostí, protože on vždycky bude neskutečně dlouho vážit všechna pro a proti, než se k něčemu rozhodne. Ale tady tenhle vztah, ten jako může třeba směřovat i do svatby, jo. Pro něj fakt je rodina na prvním místě, pro něj jako je rodina to úplně nejdůležitější v životě a to finanční zabezpečení, hmotné zabezpečení, to, aby teda ta rodina byla v pořádku, aby všichni se cítili dobře, a to je pro něj úplně to nejlepší. Jako tady tenhle chlap, ten pro vás může být takovou výhrou jako loterii, jestli se rozhodnete pro něj. Ale musíte se teda smířit s tím a fakt jako tady opravdu je možná na čase jako přehodnotit ten pohled na ten svět a pohled na ty vztahy. A protože vy teda s tímhle se musíte rozhodnout, protože jako pro vás nejsou úplně důležité takové ty jako romantické věci, že s ním to jako nepůjde a jako z té červené knihovny. To tak prostě jako nebude. Ale zase tam bude ta stabilita. Proč si myslím, že to je teda duchovní partner, tak to je jako nejenom, že tady karta hvězda, krásná, nádherná, jedna z nejlepších karet, ochranná karta tarotu, ale spíš to duchovní partnerství by mohla naznačovat karta svět, která mluví o dosažení cíle toho našeho snažení, o nějakém završení. A o tom, že vy tady s tímhle člověkem se můžete opravdu cítit jako doma, jako kdyby nějaký ten váš životní cíl anebo cíl té svojí vaší duše došel toho cíle nebo došel toho naplnění. A vy jako fakt potom můžete vytvořit ten celek s tím člověkem, jo. A
Fakt pro vás to může být někdo, kdo se může stát vaším celoživotním partnerem a může vás s ním čekat jako veliké štěstí a taková ta harmonie. A zase říkám, tahle karta jako nepřináší žádné ty výbuchy těch vášní. A to, ten ty přetékající poháry těch citů, to tam jako nehledejte, to tam nebude. Ale bude tam ta rodina ve smyslu otec, matka a děti. A taková ta stabilita. A to, že to vaše spojení, že to nebude jenom nějaká jako přechodná známost, ale že to prostě je pevný svazek, který spíš bude, možná to bude spíš na takové té jako přátelské úrovni. Ale prostě bude to životní svazek nebo životní manželství, které má prostě veliký, hluboký smysl pro ten váš život. A zase si myslím, že to prostě je odměna, že tohle můžete dostat za odměnu. A proto si myslím, že tohle by jako mohl být ten duchovní partner. Jenom díky tomu veselci vy fakt jako asi možná budete muset přehodnotit to, jak se díváte na vztahy, co od těch vztahů jako očekáváte. A možná tady tohle všechno budete muset postavit na hlavu, jo? Stejně jako ten veselec, teda, který tam visí hlavou dolů. A on právě jako naznačuje to přeskládání těch životních hodnot. A když teda se ocitnete v nějaké slepé uličce, jakože tady tahle volba by mohla znamenat, že teda v té slepé uličce jste, tak ono je potřeba jako změnit úhel pohledu a podívat se na věci nějak jinak. A vy můžete úplně krásně jako tím získat nějakou novou perspektivu. A potom může přijít ten aha moment úplně klidně. Úplně klidně, když prostě fakt jako se postavíte na hlavu a podíváte se na to jinak, tak pak jako si můžete říct, aha, tak takhle to teda je a můžete tam začít vidět něco, co jste třeba doposud neviděli. No a teď teda ještě tak. Ještě, jako vy třeba s tím viselcem, a vy můžete mít pocit, že, jako, že se něco zastavilo, že nic jako nejde tak, jak vy si představujete. Ale tam fakt jako může dojít najednou k nějakému obratu právě na základě díky tomu poznání, jo, fakt jako díky tomu, že vy získáte teda nějakou tu jinou perspektivu. On veselec, on nevypadá a priori jako nějaký mudrc, jako člověk, od kterého bychom se mohli dozvědět nějaké moudro. Já vždycky říkám, že to je spíš takový Magoriho, který nám je pověšený teda na stromě hlavou dolů. Ale on fakt nám jako může přinést nějaké životní moudro právě díky teda získání té jiné perspektivy. A já jsem fakt o tom přesvědčená, že tady tohle by mohlo být hodně fajn. A i díky teda kartě hvězda, kterou tady máme a patří teda k tomu rytíři Pentaklů. A karta hvězda je jedna ze tří ochranných karet a ona je to jedna z nejšťastnějších karet tarotu. A jestli se teda ptáme na vztahy, tak ona prostě poskytuje to štěstí. Ona nám ho neslibuje teď hned, takže vy máte několik karet, které naznačují, a že byste měla být jako trpělivá, že to vaše štěstí k vám jako míří, že tam někde jako v dálce svítí jako to světlo na konci tunelu, ale že si na to ještě budete muset počkat. Vy ještě asi máte projít nějakýma těma životníma zkouškama, ještě s tím karmickým partnerem, možná tam ještě je něco nedořešeného, co bude potřeba nějakým způsobem jako zpracovat a potom vás může čekat tady ta odměna v podobě toho duchovního partnera. Já bych tak trošku řekla, jak on je jako váhavý a jak on je jako pomalý, takže on se ještě úplně nerozhodnul, jo, pro vás, že on ještě teda je třeba tak na půlce cesty, takže on úplně klidně ještě chviličku na vás počká, protože tady je ještě potřeba teda zpracovat nějaké ty úkoly, které vy máte ještě s tím karmickým partnerem. Ještě tady podle mě jsou nějaké zkoušky, kterými si teda máte projít, abyste možná teda došla do toho uvědomění a aby tam došlo jako ke změně těch postojů a k tomu zpřeházení toho žebříčku hodnot díky tomu veselci. Ona, ta karta hvězda, vám potom po těch těžkých událostech, které vás asi s tím karmickým partnerem určitě budou čekat, a už jich máte asi pár za sebou, už nějaké tam ty šrámy jsou, tak ona, tady tahle karta, vám poskytne takové to léčení. Jo, a tu prostě naději. Naději a sílu. A ona vám jako potom už budete mít pocit, že vám jako fakt na tu vaší cestu svítí šťastná hvězda, že jste se ocitli někde pod tou šťastnou hvězdou, která vás jako vyvádí z nějaké tmy.
A ona tady, tahle karta, ona ruší úplně všechny špatné vlivy, takže všechno to špatné, co se vám v životě stane, tak ona vám to vyléčí všechno. A vy to potom můžete, třeba i díky tady téhle kartě, vy ty špatné zkušenosti můžete potom díky ní třeba vnímat jako zkušenosti dobré. Oni všechny zkušenosti jsou dobré, i ty špatné. A právě naopak, jako ty špatné jsou možná úplně nejlepší. A teďka vám možná připadám jako blázen, když tady tohle říkám, ale ono to tak je. A tahle karta, ona vám fakt, a zase proto, i díky tomu si myslím, že tady s tím rytířem pentaklů, že to může být duchovní vztah, protože karta hvězda, ona nám přináší vztahy založené na duchovním, na duševním souznění. A zase tam je nějaký příslib teda dlouhodobosti a toho, že my si můžeme dovolit jako odložit masku před tím svým partnerem a chovat se s ním úplně přesně tak, jak jako velí nám ta naše přirozenost. My už si tam nemusíme na něco hrát, jako s tím karmickým partnerem, jako s tím osudovým partnerem, který teda si nás chce předělat k obrazu svému a my tím, jak jsme do něj zamilované, tak prostě si snažíme do toho obrazu nějak vpasovat. Tady s tímhle duchovním partnerem je to úplně jinak. Tam fakt si můžeme dovolit být sami sebou a nemusíme se bát, že nás někdo bude odsuzovat za to, že třeba jako někdy budeme protivná, nebo já nevím, že budeme sami sebou, že fakt se budeme chovat tak, jak nám velí ta naše přirozenost. A to je ten partner, kterého teda ten duchovní partner, kterého můžete získat díky té hvězdě, díky tomu světu, díky tomu zpřeházení žebříčku hodnot na kartě Veselec, tak ten partner může být prostě splněním vašich snů. Prostě může to být partner vašich snů. A zase jako říkám, nebudou to žádné velké vášně, nebude to žádná velikánská romanťárna, a nebudou tam stříkat ty emoce prostě na dálku, ale čeká vás stabilita a štěstí. A fakt jako taková ta úplně klidná, taková ta klidná harmonie, úplný, fakt jako ten klídeček, harmonie. Nádhera. A ta volba záleží na vás. A teď naaplikujte si cokoliv, co jsem teďka říkala, všechno, co jsem říkala tady o tom rytíři pentaklů a o tom rytíři mečů. Naaplikujte si to na kteréhokoliv z těch dvou mužů, o kterém teď jako uvažujete. Já se ještě podívám na tu kartu Oči pro krásu z karet skryté moudrosti. Co nám tady píše teda ta knížka, je to karta číslo 25 a na ní je napsáno pozitivní očekávání a srozumitelnost. Já vám přečtu nejdříve tu jednu stranu té karty, spojenec. Pokud se Oči pro krásu objeví jako váš spojenec, žádají vás, abyste se podrobněji zabývali svým vnímáním. Vidíte svět jako dokonalý a krásný. Dokážete si v duchu promítnout svoji životní pouť až do dnešních dnů a vidět dokonalost, s jakou se utvářela realita. Vnímání je skutečně vším. Poloprázdná sklenice je totéž, co napůl plná sklenice. Přesto je velký rozdíl v tom, jak se na ní díváte. Oči pro krásu vám připomínají, že pokud půjdete dál s přesvědčením, že je vše a bude vše dobré, výsledkem bude opravdový úspěch. Očekávejte krásu a tím k sobě přitáhnete své nejvyšší dobro. A teď ta druhá strana karty, vyzývatel. Jakožto vyzývatel jsou Oči pro krásu znamením, že se v pozadí vaší nynější situace skrývá sebestředný strach, který se projevuje tvrdými úsudky. Vidíte u sebe nebo u druhých lidí jen vady. Hledíte na to, co je špatné, místo na to, co by se dalo napravit. Pokud věnujete nějaký čas tomu, abyste upravili svůj pohled a viděli věci takové, jaké jsou, s obdivem zjistíte, jak dokonalé jsou. Upustíte od svých očekávání a požadavků. Buďte v jednotě s tím, jaké v tuto chvíli věci jsou. Jste celiství, krásný a dokonalý. A právě takové je i to, na co se díváte. Nemusí to být přesně to, co chcete, ale možná, že když poopravíte svůj pohled, věci se vám ujasní a uvidíte, že to je přesně ono, co právě teď potřebujete. Teď je zapotřebí zásadní změna vnímání.
Já vás nechám, ať na vás zarezonuje cokoliv z toho, co jsem tady četla teď z té doprovodné knihy. A rozloučím se s vámi. Popřeju teda tazatelce, ať už udělá jakoukoliv volbu, ať už se rozhodne teda pro jakéhokoliv z těchto dvou mužů, aby to přineslo štěstí. A popřeju hodně štěstí i vám všem ostatním. Mějte se krásně, mějte se rádi a někdy zase příště. Ahoj. A už to dobře dopadlo. Tak já se teda ještě vrátím k tomu výkladu. Vy možná jste si toho všimli, že během toho výkladu za mnou teda přišel syn, že jsem vám to nahrávala ráno a on se tady probudil a přišel za mnou a on jsem teda na konci pronesl nádhernou větu, kterou já jsem původně chtěla vystříhnout, ale nakonec jsem se rozhodla, že to neudělám, protože to je to tak nádherné poselství od něj a že vám ji tam nechám. Tak už to dobře dopadlo, tak ať to dopadne dobře, fakt. A teď už opravdu, ahoj.